Já děkuji všem našim hostům za krásnou debatu, ale zejména za krásné zakončení a ty vzkazy do České republiky, které si vezmeme k srdci. Mimochodem, ta hudba to není jako na Oscarech, že když mluvíte moc dlouho, tak vám zahrajou a máte odejít. To tady doufám snad není vzkaz od Senátu. Já bych vám chtěla všem moc poděkovat, že jste přišli. A že jste si uprojili ze svého odpoledne a přišli jste se dozvědět něco o manželství pro všechny. Doufám, že jste se dozvěděli něco nového, co jste předtím ještě neslyšeli. A že s námi na té cestě budete pokračovat dál. Všechny informace o kampani najdete na naší webové stránce www.smrch.cz, na všech sociálních sítích, které ovládá tamhle Filip Probu masterfully, a na Twitteru, na Facebooku, jsme všude. Myslím, že spolu prožíváme takový historický okamžik. Není to jenom jedna další debata v Senátu, není to jenom jedna další kampaň, není to jenom jedna další organizace, která něco chce. Můžeme být první země ve východní Evropě, která něco takového přijme. Můžeme být ekvivalent Holandska, ale ve východní Evropě. Můžeme být zase znovu ti, kteří udělají něco velkého a nejenom ti, kteří se vezou. A jak jsme tady slyšeli, je to něco, co přinese spoustu radosti a snad i štěstí. Takže doufám, že na té cestě spolu toho dosáhneme velmi brzo. A teď trošku technických poznámek. Já se na vás těším na Malostranském náměstí, kde začínáme za hodinu a půl s demonstrací za manželství pro všechny, kam přijde veřejnost, naši hosté tam znovu vystoupí tam znovu i politici a budeme se bavit o tom, v jaké jsme situaci, co potřebujeme, aby se stalo, a když už se o tom konečně bude hlasovat. Náš cíl v tuto chvíli je jeden, a to je hlasování v prvním čtení. Ten zákon se zasekl 15 měsíců je v poslanecké sněmovně a stále se o něm nehlasovalo. Takže naše hlavní priorita v tuto chvíli je hlasování v prvním čtení, doufáme na říjnové schůzi. Budete-li v kontaktu s politiky, máte-li možnost je oslovit, požádejte o to, aby udělali všechno, co je v jejich silách, aby se v prvním čtení už konečně hlasovalo na říjnové schůzi. A technická poznámka nakonec. Někdo z vás si zapomněl průběhu přestávky tašku, kterou drží náš předseda kampaně. Děkujeme, otoč se nám, ať vidíme ze všech stran, děkujeme. Dobře, vážně, všem vám tady moc... Takže ještě jednou vám moc děkuju, snad se vám to líbilo a uvidíme se na Malostranském náměstí.